Tak jako podporuje Plzeňský kraj mladé talentované sportovce, tak bude od začátku školního roku podporovat i mladé talentované umělce. O sportovních akademiích toho víme moc a fungujou. Tak jsem řekl o tom, že i ta umělecká má své místo na světě a bude přínosem pro rozvoj našich mladých lidí. Je to zaměřený na děti, které mají mimořádné nadání a talent. Ve sportu je to také tak, musí mít nějaké výsledky, pak se může dostat do toho výběrového klubu nebo toho výběrové akademie, která je. Takže předpokládáme, že tady by mělo dojít i k tomu samému způsobu a v každém případě tady bude docházet kromě toho, že kraj do toho dá se finanční prostředky dotačního programu. Prvotní výběr talentovaných mladých umělců zajistí základní umělecké školy. Návrhy pak posoudí krajská umělecká rada. Ten prvotní výběr bude vždycky na té dané základní umělecké škole a je úplně jedno, jestli je zřízená krajem nebo obcí, takže základní umělecká škola vlastně ze svých řad vytipuje děti. Většinou ta každá škola má svoji uměleckou radu, ta by měla být garantem toho prvotního výběru a potom krajská umělecká rada, která je poradním orgánem Plzeňského kraje, tak ještě se jakoby řekněme na ty děti podívá, ale ty talenty v podstatě známe, takže to jakoby ještě potvrdíme. Financování umělecké akademie bude fungovat podobně jako u sportovní. Kraj v podstatě zaplatí část výuky školáka. Vznikne to fond, který bude v rozpočtu Plzeňského kraje. Bude to fungovat tak, že jednotliví ředitelé a jejich respektive umělecké rady jednotlivých základních uměleckých škol a zároveň i krajská umělecká rada odsouhlasí počet žáků, kteří by si zasloužili být takto mimořádně podporováni. Ředitelé podají žádost sem směrem podle pravidel dotačního fondu. Ale bude jim vyhověno, protože samozřejmě je to daný tak, že víme, kolik je žáků plus minus, tušíme, kolik by tam mohlo být, takže ty peníze za to připraveny. V této akademii budou podporovány všechny obory, které se v současné chvíli na základních uměleckých školách vyučují, to znamená nejpočetnější je samozřejmě obor hudební, potom odbor výtvarný, literárně dramatický a taneční. Pavilon číslo 8, tedy Domov mládeže středního odborného učiliště elektrotechnického v Plzni na Skvrňanech, dostal nový kabát. Rekonstrukci bylo nutné provést v létě, tak aby do něj mohli po prázdninách nastoupit studenti. Tento týden byl slavnostně otevřen. Zrekonstruovala se budova domova mládeže, jsou zde ubytováni žáci, kteří navštěvují školy v tomto areálu a tito žáci jsou ubytováni vlastně v 10 patrech a již v předchozích letech se rekonstruovaly jednotlivé pokoje tak, aby prostě to ubytování pro žáky bylo vlastně přínosné, lákavé a aby prostě to splňovalo podmínky současných trendů. Samou sebe to celé přineslo jednak zateplení těch budov, to znamená předpokládáme úsporu energetických nákladů. Samozřejmě vylepšení té vizuální stránky, oken a tak dále, ale pochopitelně jsou tam i některé ty investice, které jsou vloženy dovnitř. Takže lze říci, že tento areál v současné době je jeden z nejlepších, areál je obrovský, areál postupně roste a myslím, že bude přinášet i veliké výhody a veliký význam pro další vzdělávací systém. Modernizací prošly i samotné pokoje studentů. Zrekonstruovaly se koupelny, sociální zařízení a vybavily se jednotlivé pokoje novým nábytkem i novou podlahovou krytinou, takže to ubytování pro žáky je v současné době velmi pěkné. Stranou nezůstala ani komunikace, která vede do areálu školy a domova mládeže. Investice, které se tady pravidelně do té školy dávají, tak vlastně přináší jednak vylepšení tedy celého toho objektu a samozřejmě vylepšení podmínek pro vzdělávání. Tato investice, která tady v současné době tedy proběhla, byla naplánována ve výši 58 milionů korun. V současné době je realizováno 34 milionů korun. 12 milionů korun bylo investováno do té komunikace, která tady je. Domov mládeže byl modernizován i proto, že slouží jako ubytovna pro zahraniční studenty. Ubytování slouží také pro zahraniční žáky, protože máme řadu soutěží, ve kterých se účastní zahraniční školy, žáci z jednotlivých škol a ty jsou zde ubytovaní, takže potřebujeme, aby to ubytování také splňovalo určitý standard pro tyto ubytované žáky z cizích zemí. Opravená budova hostí i výměnné pobyty studentů. To je další důvod, proč do ní kraj investuje.